Tak. Čauko, dneska bych vám chtěl říct něco strašně důležitého a vysvětlit vám nějaký rozdíly mezi parkourem a freerunem. Rozdíly. No jenomže cítím, že se mi chce na záchod, tak mě na chvilku omluvte. To je úleva. To čurání, to je zázrak pro ty kluky, to je strašně příjemný, takový menší orgasmus. No nic, o tom jsem mluvit ale dneska nechtěl. Tak, pro ty, kdo mě ještě neznají, tak já jsem tady z týmu Urban Sense. Na Facebooku furt lidi mluví o tom, jak skáčeš salta, tak neděláš parkour a jsou takový chytrý, hrajou si na to, že chápou rozdíly mezi parkourem a freerunem, což já prostě slovo freerun nepoužívám a chci, aby ty lidi už konečně pochopili, že je to samý. Že ty rozdíly tam prostě nejsou. A bylo by fajn to sjednotit prostě do jednoho slova a to jedno slovo by bylo parkour. Protože já od začátku, co skáču, tak používám jedno slovo parkour, i když prostě dělám akrobaci do toho a další tyhle prvky. Tak to takhle ze začátku. Že od takhle bych vám to chtěl vysvětlit a proč jsem se rozhodl vlastně natočit můj první videovlog na tohle téma. Bude to téma parkour versus freerun. Tak a kde začít, jo? Takový ty hlášky typu ty děláš parkour, jo? No dělám, no. Ukaž beko. To asi každý zná. A každý se tomu strašně směje a v podstatě ale nic srandovního na tom není, že jo? Prostě ty lidi chtějí vidět nějaký salto, protože parkour se prezentuje i se saltama. Ale málo kdo vůbec z vás ví, jak vznikl pojem freerun. To slovo samo o sobě, jak to vzniklo. A je to docela zajímavý, protože já jsem se o tom dozvěděl teď na druhém turnusu z Ohir Campu. A tam v podstatě Johannes, jeden z oldschoolových parkouristů, zakladatel Parkour.cz, tam říkal právě těm dětskám i nám, instruktorům, něco o té historii, jak ten pojem freerun vznikl. A docela mě tím překvapil, protože jsem to do té doby vůbec nevěděl. Vzniklo to teda tak, že byly dva dokumenty od Sebastiana Foucana, který tam byl jakoby v hlavní roli. Byly to dokumenty britské produkce o parkouru. A díky těm dvou dokumentům se parkour strašně rychle rozšířil do světa. No a v těch dokumentech v podstatě, když teda ten Sebastian Foucan, takovej černoch, který utíkal třeba v Casino Royale, tam jak je ta honíčka parkourová před Bondem, tak to je ten týpek, co točil ty dokumenty, že? No a ty dokumenty, když se teda rozhodl natáčet, nebo měl tu myšlenku, aby o tom věděla veřejnost, tak tak přišel, že do britský jakoby produkce nějak do televize a řekl, že prostě dělá parkour a že by o tom lidem něco chtěl říct. Ale Britové, jak jsou na sebe pyšní, je to prostě národ, který obecně uznal moc Francouzi nemusí, že jo, z historie každý ví, každý se to ve škole učil, že byly různé války mezi Francií a Anglií a tedy. Tak slovo parkour pro ně nebylo přijatelný prostě, pro ty Brity, protože to bylo takový moc francouzský. Tak museli vymyslet nějaký pojem, něco takového, co nahradí tohle slovo, že jo. No, tak vymysleli slovo freerun. Bám. Pro parkour vymysleli alternativní synonymum slovo freerun. Jenom díky tomu vznikl ten pojem. A teď se kvůli tomu x debat už bylo, různě lidi se hádají a říkají málo salt ve videu, moc salt ve videu a bla tyhle keci. Jo, ale k tomu se dostanu za chvilku v podstatě. Spíš jde o to, že tím způsobem vznikl ten pojem freerun, freerunning a prezentovalo se to v těch dokumentech. Jo, v těch Jump Britain, Jump London. Na to se určitě mrkněte, jsou to pěkný dokumenty a stojí za to je vidět. A teď, postupem doby, teda od té chvíle, co vznikl pojem freerun, že jo, tak Sebastian Foucan začal vytvářet trochu jinou myšlenku, jiný způsob dělání parkouru. No a začal v podstatě
toho parkouru klasického vznikl ten odnož freerun, kde v podstatě se už může dělat něco navíc. Něco, co je efektní na oko, ale není efektivní, jakoby užitečný v tom klasickém útěku. Jo? Parkour to je prostě co nejrychlejší zdolávání, nebo v definici, že jo, ze začátku to bylo, že se má tracer, že jo, člověk, co dělá parkour, dostat co nejrychleji z bodu A do bodu B za pomocí vlastního těla. A nebude u toho používat zbytečné techniky navíc. Bude to prostě čistý, rychlej, efektivní útěk. Plus ten parkour by měl být hodně plynulej. Jak se rozdělily tyhle dvě disciplíny a postupem času začali do toho nejenom Rusáci, ale hlavně oni skákat různý salta a z akrobacie dělat breakdance, do toho přidávat různý piruety, otočky, jo, tyhle točení na hlavě, paša, že jo. Už najednou lidi tomu začali říkat, ale to je freerun. Jo. Což je furt v pohodě, je to prostě něco, je tam ze základu ten parkour a k tomu se nabaluje prostě něco navíc. Každý člověk je v tom, co dělá ve freerunu unikátní, protože si udělá vlastní styl a je to o kreativitě ten freerun hodně. Parkour není tolik o kreativitě, jo, co se týče pohybu, protože ty prvky, ano, dá se tam do jisté míry kombinovat, různé techniky parkourový, ale už to není taková kreativita, že vymyslíš nový pohyb, nebo dvojpohyb, prostě ze dvou pohybů se udělá jeden. Jo, takže mě osobně můj názor na parkour a freerun je takový, že dobře, ti lidi, co říkají, že dělají freerun, ať to říkají, ale ať ten freerun opravdu dělají, že jo, protože si vemte jednu věc. Když jsou takový týpci, že jo, co skáčou čistě akrobaci, to znamená, buď jdou někam na trávník, jo, kamkoliv na hezký, plochý trávník a začnou tam dělat prostě takový kombinace různých salt, jo, znáte to, salto dopředu, do rondátu a beko třeba, takový klasiky. No a potom tyhle lidi jsou taky schopni i jít někam jinam, na překážky, vždycky vylezou na něco a skáčou z toho různý salta, vruty, tyhle věci. Tyhle lidi říkají, že dělají freerun. No jenomže to já bych chtěl jakoby upřesnit, to není freerun, to je čistě akrobacie, jo, tomu se dá říkat street stance, anebo prostě street acro street, něco takového, ale rozhodně ne freerun. Freerun by měl být parkour plus ty salta, plus otočky, plus pohyby navíc v tom běhu klasickým, co není nutno při útěku, co není potřeba prostě využívat, ale když se to tam zapojí, tak na lidský oko to je prostě krásný, že? Takže to je to, co by si měli tyhle začátečníci hlavně a ty lidi, co chvilku uskáčou, ujasnit v té hlavě, co dělají a jak to dělají, aby věděli sami vůbec o té disciplíně, že skutečně dělají parkour a k tomu přidávají salta. Takže dalo by se říct, že dělají freerun. Různý kombinace toho parkouru plus akrobace. To je freerun. Jo, takhle by to mělo být. No a parkour je jasný. Prostě útěk kamkoliv, co nejrychleji, nejefektivněji a bez žádných zbytečných pohybů navíc. Tak prostě využívat ten prostor, využívat svý tělo a jít dopředu plynule, tohle je parkour, čistý parkour. Jenomže další věc je to, že třeba já a další lidi známí v komunitě říkají, že dělám parkour. Já tomu taky říkám, dělám parkour. A to, že do toho skáču i salta a tyhle věci, tak to je normální. Protože ten parkour si teď i David Bell měl rozhovory a tedy. A David Bell tu myšlenku parkouru prostě postupně formuje do dnešní podoby. Takže on neříká teď už jako, že parkour je to nejrychlejší překonávání, ale parkour je prostě tvoje cesta. Je to prostě to, jak ty budeš využívat svoje tělo a co s ním budeš dělat za věci. Třeba teď včera jsem byl na festivalu For Fans v Letňanech v Praze. No a nás tam vyfotili a dali si to na svoji jakoby facebookovou stránku a tam prostě dali komentář, že tam frčí parkour nebo tak něco.
A hnedka se ozývali takový ti lidi, co moc neskáčou, prostě jako laici z veřejnosti a psali parkour, teď on je vyfocený ve vzduchu, jak dělá salto, to je freerun, ne? A začali to takhle hrotit, jo. A bych to chtěl prostě dát dokupy a by to lidi už nerozdělovali. Já osobně jsem zastáncem toho, že budu prostě říkat, dělám parkour, to samý tady, jak máme prostě na našich Urban Sense samolepkách, tam máme napsaný tady u toho loga urbansense.cz a pod tím parkour team. Je to prostě parkour team, i když děláme salta, tak co? Parkour je prostě novodobější jakoby freerun, ono se to vyvíjí a to slovo freerun bych fakt chtěl vymazat ze světa, protože nechci to z toho rozdělovat, nebaví mě to a když to lidi začnou řešit někde okolo nebo na internetu, na facebookových stránkách, kdekoliv, tak ty bych je nejradši zmlátil, nebo já nevím, utopil. Ne, to ne, spíš bych chtěl tohle říct, to je moje myšlenka, můj názor na to. Budu rád, když se do komentářů dolů pod video, nebo ať už na Facebooku to budu sdílet, tak do komentáře pod příspěvek na Facebook. Napíšete svoje názory, budete to komentovat a šířit dál mezi kámoše sdílením na Facebooku a teda, znáte to, prostě rozšířit to, co mezi nejvíc lidí, aby i oni pochopili rozdíl mezi parkourem a freerunem, aby už to bylo napořád jasno. Jsem zastáncem toho, aby parkour byl od základu o posilování, následně na to nabalovat základní techniky, ať už dopady, parakotouly, různý základní přeskoky přes překážky, po výběhy na zeď, po různý přeskoky ve výškách. K tomu všemu, k tomu parkouru by už se za čas mohli přidávat salta. To je nejbezpečnější postup v tréninku. Jo, rozhodně nedoporučuji začínat saltama. Jo, ale tohle už je na jiný video, to už bude na třeba video číslo 2 od Tadyho. To nevím. Pokud tohle bude mít úspěch, to, že tady mluvím před tou kamerou a stydím se tady toho jednoho oka, že to má jen jedno oko a ne dvě a koukat na to mě docela znervozňuje. Pokud to bude mít úspěch, jak říkám, to video, a budete to sdílet a budou komentáře, bude se to nějak jakoby propagovat, tak jsem prostě ochotný strávit pár minut denně a natočit další a další videoblogy. Takže budu rád za vaše názory, vaše komentáře. To je asi všechno. Doufám, že jsem to řekl, jak to teda já cítím, jak to... Vy si to přeberte a hnedka, jak vás něco napadne, tak pište komentáře, jsem zvědavý na vaše názory. Tak pokud se vám video líbilo, palec nahoru, pokud ne, palec dolů. Ale doufám, že se vám bude líbit. To bude asi všechno. Přeju vám hodně úspěchů do vašeho tréninku, užívejte života a neposlouchejte ty lidi, co vám říkají, tohle nedokážete, tohle nepůjde, nedělej to, je to nebezpečný. Myslete svojí hlavou a to je asi takový největší moje moudro nakonec. Takže čau!